Pěkný den, milí diváci, vítejte při sledování nejnovějších zpráv z Veselska. Děti z Veselí nad Moravou se už brzy budou moci seznámit s různými dopravními situacemi a naučit se je lépe zvládnout. V příštím roce bude totiž vybudováno nové dopravní hřiště. Projekt hodlá vybudovat nové dopravní hřiště v areálu Domu dětí a mládeže. To staré dopravní hřiště v areálu mateřské školy Kolárova už dosloužilo a neodpovídá současné a poněkud složitější dopravní situaci ve městě. Navíc se zde v budoucnu plánuje výstavba domova důchodců. Uvažovalo se o areálu školy Hutník. Tam ovšem máme zase nějaké pozemkové problémy, že jsou tam duplicitní vlastnictví. Takže poslední rozhodnutí padlo na areál domečku, to znamená na Hutníku a vlastně v té části za domečkem. V rámci projektu budou vybudovány nové komunikace o šířce 3 metry, doplněné dopravními značkami a světelnou signalizací. Hřiště bude obsahovat dvě křižovatky, jednak stykovou s řazením do odbočovacích pruhů a se semafory. Počítá se i s kruhovým objezdem. Provoz hřiště budou využívat jako děti z Veselí. Je to otázka prevence, kdy bude do toho zapojena i městská policie, určitě i policie České republiky. Vlastně to navazuje nějak na tu aktivitu nadace partnerství, kdy se pro Veselí zpracovávala ta studie bezpečně do školy. Takže bude to pro místní děti, ale určitě se nebudeme bránit tomu, aby nějakou tu výuku, nějaký ten čas tam strávili i děti z okolních škol. Realizaci projektu dopravního hřiště podpoří z velké části dotace z Jihomoravského kraje. Přislíbený grant uhradí téměř 50% nákladů. Tento záměr má město asi rok s tím, že žádost byla podána asi před půl rokem a byla Jihomoravským krajem přiznána. A celková cena tohoto zařízení bude přes 1 milion korun. Dopravní hřiště by mělo být v provozu ke konci příštího roku. Během prosince hodlá vedení města připravit projekt a zabezpečit stavební povolení. Jen pár dnů po slavnostním rozsvícení vánočního stromu ožilo Bartolomějské náměstí opět davy návštěvníků. O mikulášský trh byl opravdu velký zájem. Tradiční pokrmy, adventní věnce, ale i tipy na vánoční dárek. Tak by se dal v kostce zhrnout mikulášský trh ve Veselí nad Moravou, který se v tomto roce přesunul z centra města na Bartolomějské náměstí. Tady ten jarmark je vlastně pořádaný poprvé. Dřív to bylo před městským kulturním střediskem a v režii městského kulturního střediska. My jsme jako služby města Veselí od 1.7. správci tržních míst a trhu, takže máme tady dneska přihlášených 32 stánků. Chodil jsem a chodím pravidelně na tyto jarmarky a mohu říct, že na tomto náměstí, na tomto pěkném, zrekonstruovaném se mi to líbí daleko víc, než to bylo v těch původních, dá se říct, místech. Velký zájem veřejnosti a spokojenost návštěvníků mohli těšit organizátory trhu, stejně jako prodejce. U stánků s lidovými výrobky bylo téměř neustále plno. Myslím si, že spokojenost tím, že je to tady mezi občany, je velká, protože je to jednak krásné náměstí, veliký prostor, může se sem do toho prostoru vejít podstatně víc stánků než v tom prostoru před tím kulturním domem. Návštěvníky přitahovala nejen nabídka vánočního zboží, ale i hudební produkce, která celý trh provázela. Zaujaly také vánoční dílničky připravené dětmi výtvarného oboru místní základní umělecké školy. Mateřská školka Tyršova uspořádala v sobotu 3. prosince vánoční besídku. Slavnostní atmosféru vánočního projektu Veselské mateřské školky ožily v sobotu prostory kina Morava. Obdobné vánoční vystoupení jsou vděčným programem pro rodiče a prarodiče. Ani tento nebyl výjimkou. Andělci, sněhové vločky, hvězdičky, muzikanti, pasáček a ovečky, koledníci a tři králové. Tak to je jen stručný výčet dětských protagonistů vánoční besídky. Každá třída zatancovala taneček u Betléma, kde nechyběl Josef a Marie s Ježíškem. Besídku jsme nazvali z naší školky do Betléma. Nacvičovali všechny děti z naší školky. Nás máme 145 dětí, 25 dětí v Zarazicích a 120 dětí na Tyršově školce.
a všechny děti nacvičovali. Chtěla bych moc poděkovat rodičům, protože se vlastně podíleli na přípravě masek a těch kostýmů a děti byly krásné, moc se jim to podařilo. Velkou odměnou pro děti byl příchod Mikuláše. Ten nezapomněl na dárečky a tak děti z kina Morava neodcházely s prázdnou. Děti byly moc hodné, měly krásné překvapení pro maminky a určitě se to líbilo rodičům a krásně si to připravili. Mateřská škola Tyršova připravuje i další akce. Ty jsou zaměřené nejen na děti. Většina akcí je spojená s účastí rodičů. Další akce chystáme, bude pro děti, které půjdou do první třídy, tak chystáme ukázkovou hodinu pro rodiče, kde vlastně rodiče se podívají, jak jsou děti připravené k zápisu. A potom bude zase besídka ke dní matek a máme spoustu akcí, budeme vynášet morenu a chystáme se, nejdřív bude fašank. Vánocemi a především vánočním tvořením žijí snad všechny instituce, které se věnují dětem. Ani dětské oddělení městské knihovny ve Veselí nad Moravou není výjimkou. V pátek 2. prosince připravili pracovníci knihovny pro děti vánoční výtvarnou dílnu. Děti si zde mohly vyrobit papírové vánoční ozdoby, vánoční přáníčka a ozdobit dárkové tašky, ale především zde mezi knížkami strávili příjemné odpoledne. Vlastnoručně vyrobené vánoční ozdoby si odnesli domů a tak zcela jistě udělají radost mamince nebo babičce. Není žádnou novinkou, že Charita ve Veselí nad Moravou slaví 20 let od svého založení, proto i letošní adventní koncert byl výjimečný. Pracovníci Charity jeho prostřednictvím poděkovali všem, kteří nezištně pomáhali. Už 20 let podává Charita pomocnou ruku potřebným. O tom, že její pracovníci z Veselí nad Moravou umí být vděční, svědčil adventní koncert, který přinesl první prosincovou neděli neopakovatelný zážitek všem návštěvníkům kostela svatých andělů strážných. Tímto adventním koncertem jsme chtěli poděkovat všem, kteří nás vlastně za těch celých 20 let podporovali, ať to byli naši dárci, naši zaměstnanci i naši dobrovolníci, kteří nám při té činnosti pomáhají. Adventní koncert byl rozdělený do dvou částí. V té první vystoupili žáci a učitelé Veselské základní umělecké školy. Zazněly tam krásné skladby Andreho Pársla, Johana Sebastiana Bacha i novodobé skladby Petra Ebena. A druhá část, tam vlastně se ukázal chrámový sbor ve Veselí nad Moravou pod taktovkou pana profesora Milana Všetuly. Na varhany hrála paní magistra Marie Minaříková. Část výtěžku z adventního koncertu zůstane v kostele. Zbylá částka podpoří sociální projekty, které Veselská charita realizuje, mezi nimi pečovatelskou a ošetřovatelskou službu nebo občanskou poradnu. Unikátní možnost poslechnout si světoznámého violončelistu Jana Škrdlíka měli návštěvníci základní umělecké školy. Umělec přijel do Veselí s klavíristkou Šárkou Besperátovou a společně zahráli tři mistrovská díla. Virtuóz Jan Škrdlík, který učaroval posluchačům ve Spojených státech amerických a ve Španělsku, nadchnul i publikum ve Veselí nad Moravou. Společně s Besperátovou dokázali svými skladbami spolehlivě rozehnat podzimní chmury. Zájem návštěvníků byl však až nečekaně malý. Na vystoupení zamířilo pouhých 15 platících posluchačů. Jsou to tři skladby všechny z 20. století. Je tam Janáček, Claude Debussy a ruský Sergej Prokofiev. Škrdlík hraje s Besperátovou již 7 let a na jejich sladění to bylo znát. Dokonalá souhra dávala tušit, že si oba muzikanti v hudbě dobře rozumí. My jsme napřed hrávali s triem, s manželem, potom s kvartetem, ještě housle, violončelo, klavír. No a potom jsme se s Honzou Škrdlíkem domluvili na spolupráci, protože nám se spolu dobře hraje. Hrát na violončelo není snadné. Kromě hudebního nadání a úsilí musí podle Škrdlíka najít muzikant i duši nástroje. Jedině tak prý u něj lze vydržet. On má zase nějaké své speciálnosti, které někomu můžou velmi vyhovovat, že takový, jako, takové zpěvné snad úplně nejvíce podobá lidskému hlasu ze všech nástrojů, je prostě takový jako
Má určité vlastnosti, které nemají jiné nástroje, takže pokud se to sejde s povahou nějakého člověka, tak u toho vydrží zkrátka. Škrdlíkovi před 4 lety ukradl zloděj vzácné violončelo z roku 1842. Po televizní reportáži jej však Poberta sám vrátil, což vedlo Škrdlíka k zajímavému nápadu. Jako první v dějinách instrumentální klasické hudby natočil videoklip. I tím se zapsal nesmazatelně do české hudební historie. Vzdělávací a informační středisko Bílé Karpaty připravilo opět zajímavou přednášku. Ve čtvrtek 1. prosince se v sále diskutovalo o houbách. Lidé se mohli seznámit s tím, co všechno houby jsou. Houbová říše je dosti rozmanitá a široká. Nejen co má klobouk a nohu je houba. Chci v obrázcích ukázat, co všechno ještě může být houba. A pak chci se zaměřit na naučování hub, protože toto je docela důležité, aby člověk rozlišil různé druhy, asi hlavně kvůli tomu, jestli ta houba je jedlá, nebo jedovatá, nebo méně chutná. A pak se zaměřím právě na nějaké takové příklady, kde jsou dva druhy, jsou si velice podobné, člověk musí vědět, jaké tam jsou znaky, na co dávat pozor. A taky ještě na nějaké vzácné houby, které tady rostou v okolí. I teď v prosinci ještě houby rostou. Jsou to vesměs dřevokazné houby, ty ale jedlé nejsou. Z jedlých hub lze najít vzácní čirůvky, mlženky a penízovky. Přednášející Jan Junge Pír pochází z Holandska. I tato krajina nabízí velkou škálu hub. Tam se lidé bojí vůbec sbírat houby v lese nebo na loukách. Oni si kupují právě ty na žampiony, především žampiony. Možná nějaká hlíva tam občas objevuje, to je v podstatě všechno. Prostě tam víceméně to samé, jak u nás. Jsou tam hříby, jsou tam čírůvky, rýsce, v podstatě všechny tyto věci. Mykologie je věda zabývající se studiem hub. Je to podobor botaniky a proto bylo přirozené pro Jana Junge Píra, když v roce 1983 přešel ze studia rostlinné říše do příbuzné oblasti, tedy houbám. Názvy hub zná všechny latinsky, naopak v příručkách občas hledá český název nějakého vzácnějšího mykologického exempláře. Závěrečnou, tedy vyvrcholení tanečních, mají za sebou lidé nejrůznějšího věku ve Veselí nad Moravou. Na rozlučkovém večeru bylo vidět, že se z mnohých stali výteční tanečníci. Po 10 večerů se v sále kulturního domu scházely tancechtivé páry. Mistr oboru Libor Brožík učil účastníky kurzu valc, foxtrot, valčík, tango, čaču, rumbu, jive i polku. Letos teda poprvé byla takzvaná, my tomu říkáme, opakovací taneční pro ty, co už někdy chodili do pokračovacích. Protože je tady dost párů, které už ty taneční absolvovali několikrát, nejenom základní, ale různé stupně těch mírně pokročilých, středně pokročilých. A protože vždycky ty pokračovací jsou brané jakože až tak na jaro, a to už je po poprosové sezóně, tak se domluvila taková parta nadšenců tanečních tady zeselí, že by si ty takové opakovací, co už se všechno za ty roky naučili, chtěli udělat teďka do plesové sezóny, aby to mohli na tu plesovou sezónu využít. Tanečníky evidentně nejvíc oslovil valc. Naopak jive a tango nepatřili mezi příliš vyhledávané tance. Pro mě osobně nejsložitější je tango. A nejsnažší pro nás oba je swing. Dokonce i jive si převedeme vždycky na swing. Chtělo by se říct, že závěrečnou vše končí, ale opak je pravdou. Taneční místo totiž pro zájemce připravil ještě jednu lahůdku. Kdybychom řekli, že je to poslední a že je konec, tak už by ty lidi byli zklamaní. A my pokračujeme dál, protože hnedka příští týden, a to bych chtěl všechny pozvat, děláme tady na sále v sobotu večer od 7 do 19 hodin ve spolupráci s tanečním klubem Swing Team Dubňany, tak připravujeme pro nejenom vlastně naše žáky z kurzu, ale i pro veřejnost swingový večer, kde se budou vyučovat základy swingových tanců. Takže pomalinku pokračujeme dál. V příštím roce plánuje Brožík ve struktuře kurzu jednu malou změnu. Místo dosavadních 10 chce na příště učit v 11 lekcích. Milí diváci, to byla poslední zpráva Veselskému magazínu. Já vám děkuji, že jste nám věnovali svůj čas a přeji vám pěkný zbytek dne.